Vzhledem k tomu, že jste naprosto famózní publiku, zaspíváme vám závěrem píseň, která nám pomohla při triumfu na pohorském čtyřtisku, jak jste se možná mohli dočkat místní tisku. A jenom to říct, že jsme byli poměrně pyšní, neboť pan Klezal zaplesal. To mě strašně důvod. Nebo na nějaké jiné akci. S Kalyptem. Děkuji. Naschledanou.